Hele, to nevíš, že alkohol za volant nepatří a ani za kormidlo? Ačkoliv na druhou stranu, co se jako děje? Is something wrong, Captain? What with all the time it took you to save that young cripple, now we're in the middle of the Lake Spirit's territory. And now it's his dinner time. Captain, please don't start talking again about that so-called monster. It's him! It's the lake monster! Oh my god! Not at all, Captain. Look outside. Just what we needed. We can't go around? That will take us off the route for Nahodotsk. We'd end up losing far too much time. We'd be better off trying to use the crystal's breakers to get through the ice instead. Go on down into the machine room and try to start them up. To si děláš srandu. Vím já, jak se to jako ovládá. When I get down to the machine room, what do I do? Turn on the breakers, lower them down to the ice, and make sure you adjust the power. If you need any help, I can guide you from up here. The breakers? What are they? Well, just like the name says, they break the ice. That's what let us operate as a ferry to the amusement park in Baranor, even when the lake was completely frozen. The good old days. No, tak dobře. Zkusíme to nějak vykoumat. Take it easy on the bottle while I'm in the machine room, please. I'm counting on you. What on earth? Go and turn on the damn breakers for me now, instead of preaching the good word. All right, I'm going. And on the double, please. Because if we stay stuck like this, we're just like a worm wriggling about on the end of a hook for that monster lurking below us. Stir your stumps and go activate those breakers in the machine room, sailor. Just a heads up. First sign I see of any tentacly thing, and I'm steering straight for Valzenbor. No, tak to doufám, že cestou nic takovýho nepotkáme. I kdyby to byla jenom nějaká malinkatá chobotnička. Hele, gramofon. It looks like it needs repairs. Too bad. A ta puška na stěně. To je divný. Znáte to, ne? Ten princip pušky na stěně. Když se v nějakým záběru filmovým objeví, no tak víte, že tam nebude jen tak náhodou. Jako dekorace. Why did crystal ship stop? A asi to bude tím ledem. Půjdeme se na něj podívat. No, jako začínám si na náš krystal docela i zvykat. Tady něco je. Yukl matches. Sirky. Sirky se hoděj. Když potřebujete oheň, tak vytáhnete sirky. Taky máme tu šálu. My old scarf. It's hard to get rid of after everything we've been through together. No, mně se nezdá, že bychom ji měli moc dlouho. Je to pár hodin, co nám jí ta holka dala. A že bychom spolu něco prožili, no teda nevím, nevím. Zatím ještě ne. A tohle to jsou ty sirky. Jenom čtyři a vypadají divně. Yukl matches. No, tak snad nám to bude stačit. Tamhle jsou nějaký úkolové. Migration never go anywhere near Nahodosk. Spirits not like. Ale podle mě to tam bude pěkný. Nanook metal really safe? Když já nevím, no s těma nanukama je to těžký. Cloudburst. Long live sacred lands, tribe will rest again. Oh,
too seasick. Za. And if monster attack? Tohle to je vlastně už náš jakoby druhý Nanook. Ten náš první jezdil po kolejích, tenhle ten to bere po moři. A je taky daleko větší. A tady venku se taky něco děje. Children stay in Yukol Village. We'll see you again soon. What's the boat now, Miss Catwalk? Why old route now different? Kilak hungry at night. Jo. Já nevím, jestli byl dobrý nápad prostě okamžitě ještě v noci vyrazit. Možná jsme měli vážně počkat na ráno. Zase na druhou stranu, kdyby se nějak ty šílenci s bouchačkama dostali dolů do města, tak by nám v tom asi chtěli zabránit, abychom vypluli a tak. Možná, že nebylo na výběr, sakra, tamhle nějaká bouřka. What a strange machine. Jo, co to sakra je? Je tu nějaký ukazatel, ale to asi nebude. Ten rozbíječ ledů, že ne? No jasně, že ne, ale k čemu to slouží, to nevím. Další kamera. Let's hope we'll be far away when that storm hits. Jo, to je krásný výhled na jezero. Jenom škoda, že je tamhle v dálce bouřka. A že tady dole je tolik ledu. A ty ledovce tamhle, abychom nedopadli podobně jako jedna slavná loď. No, nakonec to možná není tak pěkný pohled. Ještě bychom se mohli jít podívat na záď. To vypadá jako kurka. Shaman in trance, not bother. Storm leaving, I think. Good thing Miss Catwalk and Drive help each other. Co to tam ta bába provádí? Vypadá to, že chytlá tanec svatýho Víta. Miss Catwalk, no one Drive arrive other side? In a trance. Je prostě narušená. What's she doing? Our shaman is asking the spirits for leniency, Catewalker. She's convinced that deviating from the ancient path of our migration will provoke their wrath. So, what do you think about it? Me? I'm just happy we've escaped our pursuers. I just hope that our shaman is wrong. And that the spirits have provided us with this boat because they want to protect us from the poisoned air of Baranur. A tamhle ty tanečky a to mlácení do bubínku, to má jako zabrat? To má jako ty duchy uklidnit? Já nevím, ale já bejt duchem, tak mě to spíš naštve. A jak to jde s nohou? Tak co? Jak to chodí? How do you feel, Kirk? Are you used to your new leg? Mr. Steiner did very good work, Kid Walker. It's amazing to be able to walk again. The captain said that once we're at Nahodusk, it will be easy for us to go around Baranur and reach the next step in the migration. What do you think? It is both a big detour and a serious change to our traditions, Kid Walker. But the ostrich's instinct should quickly lead us to their ancient route. No, jelikož je Baranur zamořený radiací, tak si myslím, že by jsme radši měli trošku změnit tu trasu. To víš, když je na cestě nějaká nehoda, tak je potřeba jí objet. A tahle ta nehoda radioaktivní je dost velká. How are your ostriches handling the crossing? They're fine up to now. The ostrich keeper just informed me of some complaints from people in my tribe who are staying in the hold with them. What about? The ostrich smell. The hold is very hard to ventilate, Kid Walker. I'm gonna leave you now, Kirk. Captain Oboe needs help getting through the ice floe. Go, Kid Walker.
We cannot afford to lose more time. No, ještě štěstí, že nemusíme trávit čas tam dole v nákladovém prostoru. This ice field is really slowing us down, Gatewalker. Tam dole s těma pštrosákama, tam to teda asi musí vypadat. No, ale jinak tu nic nemáme, takže asi půjdeme dovnitř a půjdeme se podívat. Počkat, tam je ještě kamera. Další krásný výhled. No jo, to je teda velký kus ledu. Tak, ale teďka už to můžeme zbalit a jít zpátky dovnitř. A rovnou až dolů. No, tady to nemám rád. Je tu strašná tma. Ale když už tu jsme, mohli bychom to obejít a podívat se, jak se to tu změnilo. Crystal Nanook Metal. Crystal Nanook Metal. Jo, jo, přesně tak. Je to jenom další Nanook. Tady někdo mluví. Teda... moc tomu nerozumím. Prostě tuk-tuk. Vůbec netuším, kdo tady hovořil. Možná to šlo z toho skladovacího prostoru. Kdo ví? Phew. Captain could maybe help. Ale ten má dost svý práce. Tak sklapni a přikládej. Miss Catwalk, maybe want to take shovel a little? Leda bych tě tou lopatou vzal po hlavě. Voyage to Olilanza, sacred lands of great ostriches, still long. Migration seemed very, very difficult this time. Everybody seems to be handling the crossing well. No jo, to určitě. Ten smrad tam by se dal nejspíš krájet. Bartla! Tuk? Tuk. Tak jsme si krásně pokecali a půjdeme se podívat, jak se to tu krucinál ovládá. No, to bude... tady je nějaký obrovský mechanismus. To má být ono? Možná. Tak se na to podíváme. Jo, jasně. Tady před námi je led a tady máme ten náš bořič ledu. Takže co? Otevřeme sklíčko a smáčkneme červený tlačítko. Něco se točí, ale rozhodně ne všechno. Řekl bych ani náhodou. Zdá se, že to musíme udržet v tom zeleném tady. Máme tu nějakou převodovku. Tak tam hodíme jedničku. A jedem. Nějak to nefunguje. What is it, Captain? Breaker's still not working yet. It's the mechanism.
It keeps stalling! You need to be a lot faster with the gears. Once in third, make sure you change to second really quickly. Ze třetího na druhý. No ale asi bychom měli začít na jedničce, ne? Tak, první stupeň. Láka spouštíme. A teďka trojku. No tak. A rychle dvojku. Pozdě. Koukám, to bude docela problém. Tak znova. Well done. Good work, Captain. How long before we get to Nahodusk? It'll be in just a few more hours, Bosun. Another iceberg? No. This time it came from the stern. Stuck. Good lord. Go and see what's holding us up and report right back fast. Tak jo, tak... Dobře. A teda začíná mi trošku obavy. Excuse me, Captain. When I was on the foredeck, I saw a strange machine up at the bow. What's it for? You have nothing better to do? I asked you to go on down to the machine room. That device intrigued me, that's all. I figured you could tell me something. That thing is for detecting radioactive areas, and it even distributes special goggles that will show you where they are. Did Simon Steiner make it? Yep. He made it when... Well, I mean, when I was supposed to. Take the automaton rescuers to Baranor? If only the machine could have detected the damn monster before it attacked. Radioaktivní brýle, no ale... Teďka máme asi jiný problémy. Stir your stumps and go activate those breakers in the machine room, sailor. Co to plácáš? To už jsme udělali. Teď se máme jít podívat, jak to, že zase nemůžeme jet. A asi nějaký další ledovec nebo co? Changing route, big, big mistake. Ale hubles, to zvládnem. Dice now cast. Yukol's fate lies in hands of great spirits now. You should go and do what the captain asked you to do, Kidwa. We're losing time. No jasně, a proč se tam nejdeš podívat ty? Still stop here? Jo, jo. Ice reason Nanook Metal must stop so soon again? Voyage full of trouble. Spirits unhappy. A vypadá to, že duchové jsou pěkně naštvaní. Tady dole něco je. Nějaká skřínka. To by se mi
hodilo, ale nemůžeme si to vzít. Konzerva, mám hlad. Tohle vypadá... To je světlice. Lowering this lever will send out a light that can be seen for miles around. No jo, no jo. Tak jdeme se podívat na záč, když tam trefím. Kapitáne, tak jsem to na té zádi jako zkontroloval a myslím, že máme velký problém. Co budeme dělat? Možná bychom na ní mohli nějak zaútočit. Nemáte tady třeba raketomet? Well, maybe between us we can take that monster on. With what, for God's sake? I'm out of bullets. You have to go and destroy the running lights. And you? I'm going to try to start the engines back up and get us out of here. Good luck, Bosun. No, to snad není pravda. Běhá tu nějaký šílený úkolové. It's Monster of Lake, Kilak. Tady něco je. Empty. Ne, nic tam není. To je ta brokovnice, ne? Co jí tam hodil? To si nemohl vzít víc nábojů. Tímhle asi nevyhrajem, ale mohli bychom to použít na zničení těch světa. Jo, tak to bychom měli jedno, tamhle další, jdeme na něj. No, díky. Další světlo bylo tady na přídi. OK, to už bychom měli tři. Trošku mě děsí to, že na zádi je taky jedno. Tam se mi moc jít nechce.
tohle to nemůžeme stáhnout dolů. To je nějaká bedna, možná bychom ji mohli použít. I have to find a way to push this crate. Co takhle na ní zatlačí? Tak. Nám chybí už jenom poslední světlo. Háček je v tom, že je tamhle. Abychom to mohli zkusit nějak jinak. Hodíme tam tu světlici. Rychle. Teda, vypadá to, že ty legendy byly pravdivý. No ale... A my jsme to zvládli. We did it, Captain! Yes, I think! Tak asi ne. Jdeme ke dnu. That bastard is taking us straight to the bottom! I thought if we destroyed the running lights, we'd get away. Me too, actually. Now I have to try and see if we can come up with something else. What do you suggest? Go cut the engines. The sound must be what's drawing it to us still. I'll go get the next part ready. What next part? Don't worry about that. Just get a move on. Hurry! Jo? No. Na tohle se musím jít podívat. To jako vážně dokáže celou loď stáhnout dolů. It'll sink us if I don't stop the motors as soon as possible. Není to moc hezký pohled. Tohle by se nám v našem vlaku určitě nestalo. Tak, jak vypadá situace tady? Have changed old route. Zah. No, nevypadá to dobře. Spirit of Lake, come punish you, Kos. To je za to, že ta šamáka tak vyváděla. Spirits gets revenge. We are counting on you, Kate Walker. Nanook Gloglo will eat us all. Přesně tak, Nanook Gloglo. A když nás náhodou nesežere, tak se utopíme. Tribe must ask pardon of great spirits. Nevím, jestli zrovna tohle teďka pomůže. No nic, slezeme dolů a vypneme motor. Možná
tu bude nějaký panel opět tady. Ale ne, tenhle ten už je mimo. Ale něco. There go the motors. Let's hope the monster will leave us alone now. Tak jo, budeme dělat mrtvýho brouka, nebo v našem případě mrtvou loď. A budeme doufat, že teďka nás nechá a půjde pryč. Motory jsou vypnutý. Takže jdeme za kapitánem. Otázkou je, co měl vlastně v plánu. Naposledy byl vidět někde tady, když jsme se dívali, jak to leze zpátky. Tamhle je. I s gramofonem. Vypadá to, že se chystá na koncert. No, nebo taky možná zdrhá, ale to asi nebude ten pravý důvod. Ta příšera je tu pořád, no, vidíte ji? It didn't work, Captain. The monster is still there. I'm well aware of that. That's actually why we need a small diversion. What kind of diversion? What are you talking about? We're going to have to convert this lifeboat into floating bait, then drop it down into the water. That should draw the beast's attention away from the crystal. I'll go and fix the gramophone, and you go get the light. Hurry! Světlo. Move it, for God's sake! Ale já chápu, že se chcete obětovat, kapitáne, a asi vám to nebudu rozmlouvat, ale... Na co je potřeba ten gramofon? Tady jsou nějaký světla. No ale tyhle ty použít nemůžeme. Potřebujeme světlo. With no power, it's good for nothing. No jo, to je pravda. Když ho vyrveme ze zdi, tak to svítit nebude. Možná něco bude nahoře. Stumps and go activate those breakers in the machine room, sailor. To je úžasně buglý, fakt že jo. Ono se to počítá, jako by tam kapitán pořád stál, přitom tam je nějaký úkol, ten má určitě jiný dialog. No, to už je lepší. Ale nezdá se mi, že by nám pomáhal. Jenom tam tak stojí u kormidla a tváří se důležitě. Zatímco my tady umíráme. Moby Dick? Great timing. Bez váh, to si přečtem. No time to read. Myslím, že nastal ten pravý čas. Co je tohleto? Something's wrong. Ale... On vyříznul stránky a schoval tam nějakou flašku. Incorrigible. To nějaká extrémní vodka. A 180 proof. I bet this is flammable. 90%. Teda, to je hotový zabiják. No dobře. Jenomže tohle nám moc světla neudělá. Leda bychom chtěli tím podpálit sami sebe. Zkusíme to dole.
hovoří tady. Kila krabum na nuk metal. Na nuk blu. Jo, bude z nás ponorka. Quickly, or all ostriches lost. No, tohle teďka to poslední, co mě zajímá. He'll be chaos here soon. I have to hurry. A vypadá to, že si Kvilak pošmákne. Takovýho masa. Je to jako konzerva, jenom ji musí otevřít. Vypadá to jako lampa. Empty. Of course. No, tak dobře. No way. Ne, počkat, tam to nalejt nemůžeme. Nejprve by tam chtělo dát ten vršek, ne? Tak, a nějak namočit ten knot? Extra silný říz. No, snad to bude fungovat. A zapálit. I need fire to light it with. Máme světlo. Konečně tady něco vidíme. Ale teďka už mi je to nějak jedno. Tohle to nepřežijem. OK, rychle zpátky nahoru. Tak a za kapitánem. Ta věc je tady pořád. Doufám, že se nebude dívat na nás, když máme to světýlko. Jdeš pryč. Jo, to bude stylový song. My God, I've been waiting for this for 20 years. Farewell, Kate. I know you'll get the pipsqueaks there safe and sound. Captain. You hear me, you bastard? 20 years! 20 years! So come on, now! It's time to settle things once and for all. Come on! Come on! Come get some! Come on, monster! It's Captain Omo speaking to you! Scared or what? Kate Walker! There!